Je konec března roku 25. Venku je totálně ohyzdně. Kapela Memento je minulostí. No, asi je na čase začít dělat něco nového. Tak, pojďme na to. Nový synťáky, nový zvuk kytary, nový smyčky, nová image, nový název, nový úplně všechno. Ale mám poměrně dost jasnou představu o tom, jak by to mělo znít. Ale absolutně netuším, jak by se to mělo jmenovat. Bude to pecka.